SVHRT 2 je zubatej hlokbil dráb. Hlavně pro záchranářské účely, ale on se nabízí i k obraně a k různým jiným činnostem, řezání všeho možného. To je šikovná věc. Dobře sedí v ruce. Jednoduchá pomůcka. Pouzdro s tímhle jištěním zapadne kroužek do očka. Klip na opasek a řetízek na krk. Takže se dá nosit jako nek nebo jako skrytej pevný nůž třeba. Případně jako záložní nůž.